tam jako rozvětky jsou hodně teplé, co je naplněno. Z Valštejna, generalisima, vojsk, říkali na to nejvyšší hodnost. On byl válečník, který byl vůbec císařský, císařský zbyvánku stále. Ale tu hodnost jsem v životě užil dvakrát. Volková předsunutá jednotka se vystává, že neustále šarvánce. Předsunutá jednotky to vůbec je druhá, takže do polovině přesouvají na první. Protože na těch císařské pikeníry, kteří přišli na pomoc, aby Volka dostali z oklíčení švédské armády.